víme, že o toto první místo v této třídě bude bojovat i posádka další Škody Fabie, Robert Čonka a Petr Zátko. Zařazené do Revy Sprint série, on je konec konců mistrem České republiky ve třídě 7 z roku 2012. V tomto seriálu je zařazeno hned několik soutěží, které se konají v Čechách, no a Robert Čonka právě v těchto soutěžích usiluje o zopakování. Thank you.
třídě zvítězila. Je to posádka Robert Čonka a Petr Zátko. Vítáme v cíli Roberta Čonku a my mu gratulujeme k prvnímu místu ve třídě. Já si myslím, že bylo na čase, protože letošní sezóna se zatím pro Roberta vůbec nevyvíjela dobře. Oni měli technické problémy na předcházející soutěži seriálu. A náš potlesk pro Roberta Čonku a Petra Zátka. No a my tu máme posádku, která